Hezký den, vítejte na kanále Fairplay Cars. Dnes tady máme nové video o autě, které máme na prodej. A my jsme vždycky hrozně rádi, když se nám podaří sehnat ojeté auto, které je ve stavu nového. A tentokrát se nám podařili sehnat hned dvě takové. Prvního, v podstatě totožného Golfa, jste viděli už v předchozím videu. A dnes tady máme jeho bratříčka, protože tohle auto je opět od stejného majitele a liší se pouze v detailech. A ty se teďka projdeme a podíváme se, jak to auto vlastně vypadá. Stejně jako u předchozího videa, i tentokrát tady máme Volkswagen Golf Kombi ve variantě 1.6 TDI s manuální převodovkou, což je velmi nízkonákladová a spolehlivá varianta. O tom jsme mluvili už několikrát. Nicméně, tohle auto je z října roku 2019, tudíž od toho dřívějšího předchozího Golfa, kterého máme taky v nabídce, se liší jenom několika měsíci. No a to auto má najeto 38 000 km a je v opravdu nebývale dobrém stavu. Jak už jste u nás zvyklí, my vám říkáme o těch autech všechno už z videa, tudíž tady vám můžeme s hrdostí říci, že tohle auto má úplně všechno původní. Což vy si možná někteří, kteří ty naše videa ještě tolik neznáte, řeknete, že přece to je normální, má to jenom 38 000 na to, ale vězte, že opravdu normální to úplně není. To auto má nejen svůj původní lak, ale zároveň nemá ani žádné poškození. Má původní okna, původní čelní sklo, nebylo nikdy měněno a tak dále, jednoduše. To auto opravdu, já jsem na něm nenašel takhle žádnou vadu. Pro zjištění stavu laku na vašem vozidle doporučujeme pořídit si jakýkoliv lakoměr. Pokud chcete vědět, jaký používáme my, tak se podívejte do popisku videa na náš e-shop, kde právě takový to máme. No a teď si pojďme trošku probrat výbavu. Tohle auto je ve výbavě Highline, tedy velmi slušné. Takhle zvenku vidíme 16-palcová litá kola, opět bez jakéhokoliv poškození, a třeba přední a zadní parkovací senzory. No a na další věci se přesuneme dovnitř. Sedím uvnitř a tady si tedy můžeme probrat tu výbavu naplno. A jak už to u Highlineu bývá zvykem, je to docela slušné. Tudíž je tady adaptivní tempomat, multifunkční kožený volant, sedím v těch ergonomických sedadlech, které opravdu tomu Golfu velmi pomáhají. Samozřejmě je dvouzónová automatická klimatizace, vyhřívané přední sedačky, no a taky tento větší displej, který má samozřejmě i propojení s telefonem pomocí Apple CarPlay a Android Auto. No a jako takový příjemný příplatek, tak je tady i virtuální přístrojový štít, který rozhodně dodává tomu autu na modernosti. Jinak je to ale taková ta klasická záležitost u Volkswagenu, tedy auto, které je zejména docela praktické, příjemné a v tomto případě i opravdu velice nízkonákladové. Takže i když tady máte docela pěknou výbavu, tak to není luxus tohle auto provozovat. Ve výbavě se pak nachází ještě jedna zajímavost. Když si rozkliknete menu klimatizace, tak tady je i vyhřívané čelní sklo a nechybí samozřejmě ani čištění vzduchu. Při pohledu pod kapotu vidíme onu osvědčenou naftovou 16-stovku s výkonem 85 kW. Je to motor, který podle mě jede lépe, než udává právě tento papírový výkon, a je to volba spořivého řidiče. Nicméně tady je ještě jedna velká výhoda, protože to auto mělo teďka jít na servisní prohlídku a tak jsme ji nechali udělat v autorizovaném servisu, takže je to úplně čerstvě po servisní prohlídce. No a navíc se nám pomalu, ale jistě blíží zima a proto je dobré říci, že tohle auto má v ceně i zimní pneumatiky. Když se podíváme do zavazadlového prostoru, tak objevíme dvě další docela příjemné a užitečné věci. Tou první je tahle plastová či gumová vanička do zavazadlového prostoru. No a pod ní se nachází ještě další místo a také dojezdová rezerva, což pokud jste někdy píchli a měli jste jenom onu sadu opravnou, tak víte, jaká je to bolest. No a když jdete na dovolenou, tak tady pod to plato ještě můžete dát hodně věcí. To se člověk docela ještě diví, kolik se tam toho vlastně vejde.
Na závěr se hodí říci, že tohle auto je odpočtové, tudíž můžete si odečíst DPH, pokud na to máte firmu. No a veškeré informace, včetně ceny a bližšího popisu, najdete v popisku videa. Na závěr bych ještě rád připomenul, že moc rádi vykoupíme i váš vůz. Na stránce fairplaycars.cz je formulář, který když vyplníte, tak tam zadáte fotku a informace o svém autě. A pokud je to auto dle nějakých našich standardů, tedy v dobrém stavu, nebourané a nelakované, tak jej od vás rádi vykoupíme. Stejně tak se nám prostřednictvím formuláře klidně ozvěte i v případě, že nabízíte podobné vozidlo, jaká na našem kanále nabízíme i my, ale nedaří se vám jej v inzerci z nějakého důvodu prodat. Zkusíme se na to podívat a s inzercí vám případně poradíme. Pokud vám toto vozidlo z nějakého důvodu nevyhovuje, ale líbí se vám jeho stav, dejte odběr našeho kanálu, aby vám neuniklo takové, které právě vašim požadavkům vyhovovat bude.